Vydej se dál. Troje, ten výboj je patrně důsledkem jakési reakce antihmoty. Projekt Lima byl tou látkou poháněn a váš otec tomu šéfova. Až na pokraji šílenství. Mluvíme tady o potenciálně nezastavitelné řetězové reakci. Mohl by být zahuben všechen život. Odhákni mě. Odhákni mě, Shiru. Ad Astra, osudová mise. Na Film Plus.